Ahoj, vítejte na kanále a dnes jsme, to byste netušili, dneska jsme v práci. No, makáme, takže proč to tady toto video? Já bych chtěl v první řadě poděkovat za prvních 500 odběrů, což je jako super u kanálu tohoto typu. Tak vzhůru k dalšímu 5 kilu. A nějakou dobu jsem se odmlčel, nic jsem nenatočil, těch důvodů bylo víc. Mám té práce opravdu mraky, jo, takže když člověk denně 10-12 hodin v práci, někdy v sobotu, tak už není sil, jo, a ani času natočit nějaké smysluplné video. Takže to byl hlavní důvod takový. Další důvod, ty horka, to já fakt nemusím. Takže co bude dál? Dál se bude točit, samozřejmě dokončím to téma hydraulika, takže tam přibude ještě jeden díl o rozvaděčích a pak se ještě uvidí, jestli schematické značky a další věci, co by vás mohly zajímat. Jo, napište klidně pod video, klidně tady pod toto. A když tak to upravíme, jo, posledně už tam toho zobrazení nebylo tolik. Problém je v tom, problém je ve mně, protože já jak začnu mluvit, tak nevím, kdy přestat, protože jdu až příliš hluboko do podstaty věci a začnu se v tom pitvat. Opravdu už tak na takové detaily řeším, že to mnoho lidí může přestat bavit, jo. Takže napište klidně, jo, co si myslíte. 10 názorů nespokojených je furt lepší jak 10 dislikeů, protože já se dozvím, co byste chtěli vidět, jak byste to chtěli a podobně. Takže, co bude nového? Mimo ostatní videa, které už konečně, nebo na které si najdu čas, tak videa jako z dílny, tak přijdou i videa z práce, vám ukážu, co dělám a přitom si můžeme natočit i nějaké rádoby recenze, ale trošku poněkud jiného stylu. Jo, příklad, tady mám na stole ty Weidmüllerky, Stripaxy. Spousta lidí neví, jak se to nastavuje. A já bych chtěl udělat jednu věc. Mám tady ještě čínské, akorát teď jsem hledal, nevím, kde jsou. Je tady těch věcí příliš. A uděláme si porovnání. Ač je to teda vyloženě blbost, jo, protože tady tyto stripaxy stojí, já nevím, 2,5 tisíce nebo kolik. A ty čínské stojí pár stovek, ale mě se s těma čínskýma dělalo z začátku lepší, než jsem si zvykl tady na ty. A uděláme jednu věc. Protože tady mám určité možnosti, tak si změříme například, jaká je nutná ovládací síla pro strypnutí stejného káblíku, jak u těch čínských, tak u těch německých. Mám tady zařízení, které má tenzometr, má převodník a ono nám vykreslí na obrazovce graf průběhu té síly. Zase jdu do hloubky podstaty věci, no to je u mě obvyklé. Jde o jednu věc. U podobných kleští nebo i u nůžek na větve, na růže, jo, ruční nůže, nůžky, tak je potřeba, aby ten konec toho pohybu byl dobře utlumený. Jo? Takže když to cvakne, jo, tak ono se to nezdá, ono to ťukne, ten ráz vám jde do šlach, jo. A když s tím děláte celý den, jakože já s tím dělám denně, tak může v tom být za pár dní značný rozdíl, jo, že vás bude bolet ruka a podobně. Můžeme si ukázat tady toto pájecí pero. Jo, tady toto má odpájeno, počítám tak, minimálně 2000 hodin. Jo, já někdy pájím třeba celý týden v kuse. A je to stanice k tomu.
A ten 937A, to zkusím tady ukázat, to je prostě neuvěřitelné. To je mikropajka za 1000 kaček. Jo, tak toto vypadá. Žádný displej, prostě potenciometr. Ale ona není tak hloupá, jo. Prostě, když s tím neděláte, v tom pájecím peru je senzor, takže ono to po asi 20 minutách sníží teplotu a zbytečně to neodebírá prout, neopaluje to hrot a podobně. Já pájím bezolovem, protože bohužel, když vyrábíte nějaké výrobky, tak se olovo nesmí používat. Užívám tady tu. Tady tento druh cínu. Jo, různé průměry, jo, podle toho, co se dělá, toto je jednička. Funguje to velice dobře. Akorát je to trošku jiné, jak s olovnatým cínem. Jo, je potřeba vyšší teploty a tak. Tady to pájecí pero je úplně úžasně řešené. Jediné, co bych tomu vytknul, tak je ten kabel. Mohl být jako jemněký, jo, ale oproti silikonovému kabelu, co je u RS 50, tak to trošičku vadí. No. Jo, a je tady dobře řešené. Tady ty okýnka, to má svůj důvod, jo. Aby to topné tělísko nepřenášelo to teplo do té rukojeti, jo. Opravdu, já tam mám nastavených třeba 400 stupňů. A to je normálně vlažné, jo, v tomto místě, kde to člověk drží. Fakt jako za 1000 kaček. Jo, a na RS 50 se mi podařilo za 3 směny zničit hrot. Tady toto už má odpájeno opravdu hodně. Je tam trošičku na tom zbytky cínu, ale už je trošičku ohlý. Ale pořád ta niklová vrstva tam je, tak se tam něčce pod tím nerozpouští. Takže dobré. Já jsem říkal, že natočím recenzi, už to dělám. To je strašné se mnou. Jo, tak to je to řešené uvnitř. Topné tělísko je vlastně, zasahuje dovnitř do toho hrotu. Takže ta styčná plocha je po celé ploše. Ten přenos tepla je tam opravdu velice dobrý. A pokud se zvolí vhodný tento hrot celý, tak ta práce s tím je jako dobrá, jo, solidní. Já s tím pájím jak SMD součástky, tak i prostě káblíky, jo. Pájím to na desky plošných spojů a jako v začátku jsem si říkal, to bude na prd, takový levný šmejd, ale je to dobré. Tak. Takže tak nějak to je. Současný stav a bude se točit více. Přibude i nějaké, občas nějaká recenze, nebo spíš ukázka, jo, neberu to jako recenze. A na to jsou jiné kanály, které to dělají lepší, ale zase ti lidi to dostanou třeba na zkoušku. Nemají tolik času to vyzkoušet a já tady mám věci, které používám opravdu denně. A můžu říct, jak kdyby dlouhodobé zkušenosti, že jo, jaké s tím mám. Jo, mám tady ještě odsávací stanici Hako. Taky levná věc, musel jsem to trošičku upravit, to si pak můžeme někdy říct. Jo, protože když na tím sedíte a dýcháte ty výpary, tak to opravdu není vůbec zdravé. Takže máte se na co těšit a buďte trpěliví. Jo, opravdu, já musím, v první řadě je práce, zaměstnání, jo, co mě živí, a pak, když zbyde čas, tak nějaké to video. A to ještě, ježiš, kdybyste to viděli, jak to vypadá u nás v Humně, to hned na to půjdu, jak se vrátím z práce, tak půjdu sekat trávu. No, takže, tak to je, člověk se dá na podnikání na staré kolena, ale
To není odbouchat si 8 hodin a jít domů, jo. Takže musí člověk tomu věnovat nějaký čas, aby byl nějaký rozvoj. Ale uvidíte dále, co už jsme dokázali a vymysleli. Tady mám moji nejoblíbenější pinzetu. Původ Kovošrot. Je tady svařovaná dokonce. To je svařované laserem. A pak je opravdu dobrá, je tuhá, je lehká a nemá, jak kdyby, jo, ta ovládací síla je opravdu, řekl bych, jemná. Netlačí vám proti těm prstům, jo. Když osazuju, já nevím, třeba stovky součástek SMD, jo, ručně, tady tou pinzetou, tak jsem měl knipexku a za chvilku prostě mě brněly prsty, jo, a s tím to bez problémů. Nezdá se, a to se dá vytunit, jo, kdybyste si, pokud máte nějaké pinzety, tady tato plocha, když se stenčí, jo, tak ta ovládací síla klesne. No, pak to můžete skládat pěkně, šup, šup. Tak jo, chtěl jsem říct, to je asi všechno. Ale asi jo. Nebudu to natahovat, už kecám 11 minut. Takže mějte se pěkně. Jak nejlíp to jde, vždycky říkám. A já budu točit dál, kanál byl trošku tak nějak zanedbaný, ucpaný, nic se netočilo velice, ale opravdu na to musí být člověk jak kdyby byl připravený. A i když točím ty videa, já říkám jedním dechem, ale to neznamená, že nad tím nepřemýšlím. Jo. Takže jo, když prostě člověk přijde domů, já nevím, 8 večer, tak to jako to nejde, prostě zapnout kameru a točit, jo, to nejde. Tam musí být nějaká příprava, bylo by to i poznat, že v tom hlase, v tom videu, že to je kdyby vynucené, jo. A to já bych nerad. Tak jo, tak se mějte hezky a lajkujte, odebírejte a čau.